Příjemné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je čtvrtek, 14. května 2020 a my začneme na serveru outsidermedia.cz článkem, který vyšel dnes a jehož obsah je nesmírně zajímavý a jehož titulek zní Rostislav Iščenko, americká elita ztrácí kontrolu. Tak taková slova nám znějí jako rajská hudba a všichni doufáme, že tomu tak skutečně je a že se to v budoucnosti potvrdí a že už co nejdříve americké státní elity ten svůj lítý boj, v němž hrajou tak nečistými prostředky, prohrají. Já vám přeji příjemný poslech a jdeme na to. Rostislav Iščenko. Americká elita ztrácí kontrolu. Je to rozhovor. Rostislav Iščenko v rozhovoru pro radiostanici Aurora. Otázka. Vypadá to tak, že Američané jsou vážně naladěni, že celou vinu za koronavirus shodí na Čínu. Jak se to bude dál vyvíjet? Domnívám se, že do voleb, protože šance svalit vše na Čínu nemají prakticky žádné. Oni, Američané, mohou teoreticky vykládat cokoliv, třeba o vítězství ve válce, jak všechny porazili. Když se jim to líbí, tak ať si vypráví. Stejně tak mohou vykládat, že Čína všechny oklamala, že neposkytla včas informace a tak dále. Vytáhnout z toho nějaký praktický prospěch nemohou, protože nemohou přimět Čínu k nějakým závažným činům, třeba že nepochybují, že se pokusí, ale i kdyby nějaký americký soud nakonec Čínu odsoudil, což se může stát, nejsou schopni. Podle mého názoru tyto akce potřebuje Trump výlučně pro předvolební kampaň, aby vysvětlil, kdo může za to, že ve státech je to s koronavirem tak špatné. On už má vybrané viníky i v Rusku, v závorce šéfové zdravotnictví, ale to z něj nesnímá odpovědnost, protože on je prezidentem země a zodpovídá za vše, co se v zemi děje, protože mnohé úředníky obviňované z této situace sám jmenoval. V Americe si už zvykli, že v Číně žijí lumpové, které je třeba nějak potrestat a proto bude Trump tuto historii do voleb využívat. No a pak všechno postupně utichne, protože bude nutné pracovat. Dokonce, jestliže budeme předpokládat, že se svět vyhrabe z recese do konce roku 2021, což je málo pravděpodobné, budou muset i pak USA seriózně pracovat s Čínou, protože bez ní nedokáží znovu nastartovat světové hospodářství. Bojím se, že to nedokáží ani s ní, ale bez ní zcela určitě ne. Proto pro ně nemá smysl vyhrocovat situaci pro nic za nic. Koronavirus přejde, bude zapomenut a Trump potřebuje hlavně znovu zvolení. Já bych si tady dovolila říci i svůj názor. Já se domnívám, že Donald Trump nechal zaznít nebo dokonce sám ozvučil toto nehorázné tvrzení, že fašismus porazili Spojené státy americké v součinnosti s Velkou Británií z toho důvodu, že je na něj obrovský tlak právě kvůli koronaviru. Jak jsme o tom hovořili, vypadá to tak, že koronavirus nejspíš vypustili bažiny, alespoň to si myslím, samozřejmě žádné důkazy pro to nemám, ale globální prediktor o tom věděl a byl už připraven na to ten proces převzít. Jenomže bažiny alias americké státní elity se začaly velmi urputně bránit, takže do některých oblastí na světě vypustili nějakou nebezpečnější nebo více nebezpečnou mutaci, než jaká byla použita
někde jinde, kde ty projevy nejsou tak drastické, i co se týká úmrtí, i co se týká průběhu nemocí nebo průběhu nemoci a podobně. Takže Donald Trump zřejmě pod tlakem těch bažin, které chtějí, aby nebyl znovu zvolen, aby mohli opět se chopit otěží a dál drancovat celý svět, tak zřejmě zařídili, aby na území Spojených států ta situace byla horší, aby byla vyhrocená, a to se má stát tím prostředkem, který vyhodí Donalda Trumpa ze sedla. Jinak je plánováno, nebo bylo plánováno to, že se Spojené státy americké oddělí od Číny. Ten proces započal už mnohem dříve než úderem koronaviru. Řada sporů, které ústily v odpojování amerických firem od Číny, probíhala již předtím, namátkou uvedu Huawei. A jinak bylo plánováno, aby americké firmy z Číny odešly, nebo aby tam byl alespoň oslaben jejich vliv, protože Pax Americana by měl skončit, alespoň o to se světové elity, ty globální elity snaží, a novým centrem koncentrace řízení by se měla stát Čína, a Čína nemůže plně pracovat, pokud by ji dále dusily americké bažiny. Takže tolik na doplnění toho, co říká pan Iščenko. A ještě ten názor, že koronavirus přejde a bude zapomenut, tak to dozajista ano, ale otázka je kdy. Obávám se, že nás čeká ještě nejméně jedna vlna koronaviru a možná bude i horší, protože se nepodařilo, a nevím, jestli to bylo v plánu, že by se to mělo podařit hned na poprvé, všechny ty procesy, které má koronavirus přikrýt, tak se je nepodařilo realizovat. Mimo jiné právě i proto, že bažiny se brání velmi úporně. Další otázka. Něco se začalo dít v rámci trestních věcí proti Trumpovu bývalému bezpečnostnímu poradci Flynnovi, což bylo už dávno. Jako obvykle, vzpomeňte si na kauzu Monoforta, začala odveta. Pokud porušujete pravidla hry a demokraté je během voleb v roce 2016 jednoznačně porušili, nemůžete se divit. Nejenže se pokusili o státní převrat, ale navíc zavadili o lidi stejně nedotknutelné, jako jsou oni sami. Takže se nemůžete divit, že dnes republikáni začínají podobně jít po demokratech, snaží se o zahájení trestního stíhání Bidena, které by nemuselo být, pokud by demokraté svého času nezavřeli Monoforta, přičemž bez důkazů. Teď, když se ukázalo, že Flynnův případ byl od začátku do konce vykonstruovaný, což bylo od počátku jasné, že šlo o spiknutí tajných služeb, tak je jasné, že se to Trumpovi předvolební kampani velmi hodí, protože Američané jsou velmi citliví na útok na lidská práva a přirozeně to zasáhne demokratickou stranu a jejího kandidáta Bidena, který si i tak vede velmi slabě. A tady nejde jen o volební kampaň, ale i o Trumpovu pomstu, kterou před časem veřejně slíbil. Tady jenom upřesním, pan Iščenko pracuje v režimu rozdělení stran na stranu demokratickou a republikány, což samozřejmě má své opodstatnění. Nicméně pokud se týká těch světových tahanic, nebo jak to nazvat, tak tam je to rozdělení jiné, a sice na globální elity neboli globálního prediktora či globální zákulisí a americké státní elity neboli jestřáby či bažiny, nebo jak jim chceme říkat. A jak u demokratů, tak u republikánů se vyskytují jak
osoby, které spolupracují, které jsou představiteli nebo spolupracovníky globálního zákulisí, tak ti, kteří pracují pro americké státní elity alias bažiny. Další otázka. Dojde i na obvinění bývalého prezidenta Obamy? Domnívám se, že sotva. Obama není idiot a já silně pochybuji, že osobně podepsal nějaké příkazy. Nedomnívám se ani, že něco konkrétního k této věci řekl. Mohl souhlasně kývnout na otázku, tvářit se, že něco nepochopil a tak dále. Mohl nepřekážet, ale velmi pochybuji, že něco organizoval. Tam úplně stačily možnosti Clintonové. Zatím v USA bývalé prezidenty nestíhali a pochybuji, že by Trump chtěl být v tomto smyslu inovátorem. Minimálně proto, že Obama se choval víceméně slušně. Začal sice potichu škodit, ale především ve sféře zahraniční politiky. Ale vše, co se týká rodiny Clintonových a je obklopující bandy, tam se nepochybně budou snažit chytit a potrestat každého, protože ti velmi mnoha váženým Američanům silně zavařili. Takže, aby něco takového následovníky ani nenapadlo, budou je lovit a trestat. Tak to by bylo vynikající, vážení přátelé, a je to to, na co stále čekáme. Tak snad už dojde alespoň na toho Gatese, doufejme, nebo na Gatesovi. Nevím, zda všechny, protože babička už je stará a je jí k 80 a Biden poněkud senilní a oba navíc mají nepochybně výborné advokáty. Nebudou v Americe nějaké trestní kauzy proti ukrajinským politikům? K tomu by museli ukrajinští politici zahájit trestní stíhání proti demokratům, proti Bidenovi a tak dále. Pak by byl v USA oficiální důvod ke stíhání. Zatím jde jen o tvrzení, obvinění a tak dále. A pokud by jen s tímto Giuliani přišel před americký soud, postavili by Bidenovi advokáti obhajobu na tom, že ho Ukrajina nestíhá a nemá k němu výhrady. A všechny jeho korupční styky zakládá Giuliani právě na ukrajinské složce o uplácení nějakých amerických úředníků. Proto Američané trvají na dovedení kauzy do konce, aby byla v USA použitelná. To, co mohlo být uděláno v informační sféře, již uděláno bylo. Nejde ani o porážku Bidena ve volbách. Snahou republikánů je nejen znovu zvolit Trumpa, ale nadlouho zakopat demokraty. Tuto levicově liberální část americké elity, která stála za Clintony a dlouho řídila USA jako totalitní režim. Čili americké státní elity, když to vyslovíme v naší terminologii. Problém dnes není v osobě prezidenta, ale v tom, že tam došlo k rozštěpení elit, které mezi sebou vedou občanskou válku. První pokus o státní převrat byl už v roce 2016, kdy se snažili Trumpa nepřipustit k moci a potom tehdy, když demokraté vyprovokovali poboření památníku vojáků Konfederace na jihu USA, se hovořilo o tom, že USA stojí na prahu občanské války. Teď Trump na oplátku vyzývá své stoupence, aby se zbraní v ruce svrhli demokratické guvernéry. Situace se stále vyhrocuje. Tato dvě seskupení nemohou v USA žít vedle sebe, protože dosažení kompromisu a Trump ho v prvním roce svého prezidentství nabízel, už není možné. Někdo z nich musí toho druhého zničit. Zatím jde o politické, finanční a právní metody. A dál se uvidí. Takže tady byl velmi pěkně panem Iščenkem popsán právě ten boj globalisté, jejichž představitelem je Donald Trump versus americké státní elity, jejichž
představitelem jsou především Clintonovi nebo manželé Clintonovi a další samozřejmě také. A bylo zde řečeno i to, že měli možnost americké státní elity převléci kabáty, pochopit, že vývoj se mění, že USA i celý svět půjdou nyní jiným směrem, že už není možné dál drancovat planetu Zemi takovým způsobem, jakým právě oni to dokázali, v úvozovkách dokázali, po dlouhou řadu let či desetiletí a mohli se zařadit alespoň někteří z nich do toho nového proudu. Ale oni ty nabídky odmítli a nyní, jak říká pan Iščenko a jak to tak i vypadá podle toho, co máme možnost sledovat, už není možné nic jiného než boj. Už ta doba, kdy se mohli třeba dobrovolně vzdát svých pozic, nechat si majetek a jít do ústraní nebo dokonce se začlenit do řízení třeba na nějakých nižších funkcích a podobně do řízení globálních elit, tak ta doba už pominula. Další otázka. Neznamená ono objevení se ozbrojených Američanů v budově Kongresu státu Michigan výzvu k ozbrojenému vystoupení k občanské válce? V podstatě ano, protože ve kterékoliv zemi návštěva ozbrojených občanů u orgánů moci je narážka na možné použití zbraní příště, jinak se zbraně nepředvádějí. Pokud ano, znamená to, že jsou rozhodnutí je použít. Jde o ohrocení situace z obou stran. Demokraté už teď začínají mluvit o tom, že pokud Trump vyhraje, bude nutné nedopustit, aby se po druhé stal prezidentem. Na druhé straně republikáni upozorňují, že jsou připraveni zajistit silou, aby se v případě zvolení mohl ujmout úřadu. Trump byl totiž první 4 roky příliš zaměstnán bojem kolem svého impeachmentu a neměl čas ani možnosti k provedení čistky ve státních strukturách. Proto tajné služby a v podstatě i Pentagon zůstali zastánci demokratů a demokraté dosud v podstatné míře určují zahraniční politiku USA. Trump dokázal svoje lidi rozestavit jen na vedoucí funkce, ale jestliže celý aparát pokračuje v práci proti němu, tak může málo co udělat. V závorce pozoruhodná podoba s postavením Putina, což je poznámkou překladatele. A přeložil to Standa Hroch, tento článek, děkujeme. Půjdou-li demokraté po zvolení Trumpa vabank, mohlo by se jim podařit ho nepřipustit k inauguraci. Trump demonstruje, že pokud k tomu sáhnou, přijdou ozbrojení lidé úředníky přesvědčit, že politické názory jsou sice cenné, ale... Situace mezi mocenskými skupinami je natolik vyhrocená, že i kdyby Trump nakrásně chtěl jít na nějaký kompromis, tak ti, kteří za ním stojí, by to už nepřipustili. Oni chtějí pomstu a navrácení svých ztracených zdrojů na úkor zdrojů protivníka. Otázka. Jsou tyto dvě politické síly jednotné v pohledu na otázku koronaviru? Tady nejde o opozici názorů podle principu politické orientace. I v Rusku máme v uvozovkách koronadisidenty, o které se dělí naprosto všechny politické síly. V Americe je to podobně problém osobní víry. Jestliže člověk uvěřil, tak ho nepřesvědčíte. Demokraté potřebují dokázat, že Trump bojuje s COVID-19 neefektivně a Trump se naopak snaží dokázat, že je manažer efektivní, ale jsou proti němu okolnosti jako zlí Číňani a překážející demokrati. Komické je, že Američané tomu všemu věří, protože za poslední měsíce Trumpův rating velmi stoupl a už opět nad Bidenem vede.
Pokud jde o kvantitativní uvolňování, čili tisk peněz, Trump bojoval proti Fedu, který chtěl zvedat sazbu. Pak se dohodli na snížení. Je dnes Fed v souladu s Trumpovými názory? Pokud hodnotíme záměry Trumpa z hlediska strategie, tak jistě ne. Ale pokud jde o taktiku před volbami, tak si nemyslím, že by mezi nimi byly nějaké podstatné rozpory. Tak postupovaly všechny administrativy USA. Dotisknout peníze, získat nějaký momentální efekt a co bude za nějaké 3 až 4 měsíce, je jedno. Tím spíš, že není jasné, zda něco nepříjemného nepřijde za 2 roky, ale tam už budou další volby. Pro Trumpa je důležité dožít do voleb a co bude po nich, se uvidí. Jiná věc je, že všechna ta kvantitativní uvolňování už nefungují a znovu ekonomiku nestartují, ale odplouvají hned do burzovních spekulací, čímž se přifukuje bublina a vyhrocuje krize. Ještě před 5 až 6 lety bylo v zásadě nemožné předpokládat, že bude americká administrativa operovat čísly v desítkách bilionů. Když bylo první kvantitativní uvolnění a jednalo se o sumu přes bilion dolarů a to se ještě pouštěli do ekonomiky v několika po sobě jdoucích tranších po 500 miliardách USD, tak dnes klidně mluví o 10-20 bilionech a házejí ciframi, jako by to bylo 5 kopiejek na zmrzlinu. Hlavní, co se od toho očekává, je alespoň na nějakou dobu nastartovat ekonomiku, aby se ukázala nějaká tempa růstu, snížila nezaměstnanost, takže se sice to kolo točí na prázdno, nicméně nějakou sociální roli sehrává. A podle toho lze organizovat další volební kampaně. Někdy od roku 2000 americká administrativa právě tak postupovala. Noříme se do krize, tiskneme peníze, odkládáme krizi a opět natiskneme, přesněji vygenerujeme elektronicky, ale o něco víc a odložíme krizi na kratší dobu a tak dokola. Dnes to ale nestačí a Evropská unie je, jako vždycky, následuje. Už u sebe zaznamenala depresi a řekla, že je to už minimálně na 2 roky. Bereme-li v úvahu, že opatrní Evropané říkávali, že v uvozovkách tak na 2 měsíce, znamená to, že pokud už řekli, že na 2 roky, znamená to pro ně navždy. Současný hospodářský systém se nachází v krizi systémové, protože systém potřebuje nekonečný rozvoj, což na konečných planetárních trzích není možné. Další otázka. Roosevelt vyvedl americké hospodářství pomocí veřejných prací a prací na infrastruktuře. Proč to nenapadá americké ekonomy? Roosevelt nejenže vytáhl USA pomocí infrastrukturních projektů, ale podepsal i zákon zakazující Američanům vlastnit zlato a povinnost jeho odevzdání státu. Ve skutečnosti se USA ale dostali z krize jen díky začátku a výsledkům druhé světové války, která dala průmyslu, především zbrojnímu, výrazný impuls. Za druhé měl v porovnání s dneškem mnohem příznivější podmínky. Nebyl globalizovaný trh a ačkoliv deprese zasáhla celý svět, zůstaly regiony mimo systém, umožňující díky obchodu s nimi pokusům o odnětí systém znovu nastartovat. Vždyť konec konců Hitler vyvedl Německo z deprese ještě před válkou a k roku 1936 dosáhl konce nezaměstnanosti i obnovu německé výroby. Jistě, že to bylo především díky růstu válečné výroby, která byla Versajskou smlouvou snížena prakticky k nule. Existoval trh jihovýchodní Asie a Američané znervózněli teprve poté, co Japonsko přepadlo Čínu, což byl velký trh.
a nakonec uvalením sankcí a odstřižením od ropy donutili Japonsko k válce proti sobě. Spojené státy nakonec sebraly Británii kolonie a díky válce nastartovali svou ekonomiku, což jim stačilo skoro do konce 20. století, třeba že už v 80. letech prožívali další krizi. Teď už taková varianta neprochází. USA se po rozpadu Sovětského svazu staly globálním hegemonem a podřídili si světový trh. Dál už nebylo kam se rozšiřovat, snad jim zbývalo jen kolonizovat měsíc. A ten systém potřeboval trvalý růst a nemohl stát na místě. A tak se začal smršťovat. Začalo se všeho nedostávat všem. A pokud tomu tak je, začíná i na úrovni elity začínat rozkol bez kompromisu. Je nás příliš mnoho a zdrojů příliš málo. Na to narazily USA i Evropská unie. My to zatím přežíváme relativně dobře díky rezervám a obrovské surovinové soběstačnosti, hovoří pan Iščenko, takže mluví o Rusku. Ale co bude i s námi, pokud to vše bude trvat 10 až 20 let, to nevím. Situace u nás se sice nezhoršuje tak rychle jako v USA a Evropské unii, nicméně ani lid, ani elitu nezajímá, zda se má někdo ještě hůře než oni. Proto sedíme všichni v jedné loďce a někdo umře o něco dříve, jiný později. Ale je šance přežít krach tohoto systému a zastihnout začátek nového. Hlavní je ale dožít se. Podívejte se. Před koronavirem naše vláda docela sebejistě říkala, že jen na účet Fondu národního blahobytu dokážeme přežít i 10 let a financovat možný rozpočtový deficit. Teď ale hovoří už jen o 1 až 2 letech, protože vznikla další nová krize a my nevíme, jaké další krize mohou kdykoliv vypuknout. Pokud se ale do deprese díky smrštění trhů propadne i Čína. Možná najde nějaké východisko, ale co když ne? Pokud sklouzne do deprese celý svět, tak sice můžeme existovat jako jistá zóna autarkie, pokud se nám podaří dát dohromady 300 milionů obyvatel, čímž vznikne soběstačný, nicméně nevelký trh, což je oproti obrovskému zahraničnímu trhu úplně jiná úroveň. Pro takový vlastní soběstačný trh je třeba podstatně méně surovin, než které produkujeme dnes, jestliže je venku nikdo nebude kupovat, protože tam je deprese. Tudíž se bude omezovat výroba a vyskočí nezaměstnanost, takže deprese zasáhne i nás. Sice o něco později a ne tak tvrdě, ale budeme mít úplně stejný problém, na který narážejí ostatní země. Máme sice určitou časovou rezervu, ale ani ta není nekonečná. Myslím si, že v Rusku mají tu výhodu, že je tam obrovská potřeba budovat v rámci infrastruktury, ale jinak to, co říká pan Iščenko, má samozřejmě logiku. Pokračujeme. Co je v USA pravděpodobnější? Občanská válka nebo rozpoutání třetí světové? Především, jakákoliv občanská válka v jaderné mocnosti může vést k rozpoutání třetí světové války. Takže se tyto dvě věci vzájemně nevylučují. Zatím místní elity volí občanský konflikt, protože riskovat třetí světovou navrhovala právě Clintonová, která ještě před svou předvolební kampaní dávala najevo, že svoje prezidentství založí na jaderném vydírání. Nikdo jí zvlášť nevěřil, nicméně ona to říkala.
nebyla zvolena a zvolen byl Trump a nikdo se zatím jaderným konfliktem vydírat nepokoušel. Ale ve vydírání se navzájem občanským konfliktem pokračují. Jestliže voláte stále, že jdou vlci, tak dříve či později přijdou. Mezi lidmi se snižuje obranný práh a dříve nebo později dojde lid k tomu, že řešení problému násilnou cestou je pro demokratický stát naprosto přirozené. Například na Ukrajině lidi přesvědčili, že je nutné řešit otázky právě tak. Proč by nešlo přesvědčit Američany, zejména když je k tomu neustále ponoukají? To může vést k momentu, kdy elity ztratí kontrolu nad událostmi a pak začíná občanská válka. A pak jim zbyde jen buď se přidat k jedné ze stran, nebo emigrovat. Tolik rozhovor s panem Iščenkem a tady vidíme, že další politolog hodnotí některé otázky, některé procesy probíhající v tomto konkrétním případě, zejména v USA, stejně jako Valery Viktorovič Pjakin. Pan Pjakin dokonce říká, že pokud by se Trumpovi nepodařilo uřídit tu situaci ve Spojených státech amerických a odstavit americké státní elity od moci, tak nastoupí velmi krvavá občanská válka. A dokonce hovořil o tom, že by v tom případě se celá Severní Amerika uzavřela, že kvůli tomu se staví zeď mezi USA a Mexikem, nikoli aby nemohli Mexičané dovnitř do USA, ale aby v případě, že by nastoupil tento boj, tak aby nemohli Američané ven z USA s tím, že důležité objekty typu jaderných elektráren by v takovém případě byly neprodyšně uzavřeny, aby nedošlo k nějaké katastrofě a nastal by život, tedy boj na život a na smrt mezi jednotlivými lidmi. Dokonce tu situaci, jaká by mohla nastat v případě hodně nepříznivých podmínek, popsal příměrem k filmu Šílený Max. Tak doufejme, že se Donaldovi Trumpovi podaří tu situaci uřídit, protože to by samozřejmě byla hrozba pro celý svět, kdyby ve Spojených státech amerických se děly takové šílené věci. Teď se podíváme do naší milované Evropské unie, a to prostřednictvím protiproudu a článku Pavla Kopeckého z dneška. Vzbouření v Německu. Ústavní soud se vzepřel Bruselu. Co na to řekne kavárna? Lejnová chce válčit s otčinou. Na politbyru je zmatek. Kdo koho teď žaluje? Jedna krize střídá druhou. Havlův divadelní kus. Pavel Kopecký sleduje překvapivé právně-ekonomické drama v Německu, kde se v tuto chvíli rozhoduje o způsobu další existence bruselského molocha. Evropská unie dostala minulý týden další úder. Po definitivní diskreditaci bruselské administrativy, která v uplynulých dvou měsících tváří v tvář koronavirové epidemii v podstatě vyklidila scénu, přichází úder tentokrát ze srdce říše z Německa. Ve snaze udržet si v této složité době iniciativu se totiž Brusel rozhodl, že se pokusí o ústavní puč a převezme pomocí Evropské centrální banky vládu nad ekonomikami zemí eurozóny. Toto násilné sjednocení pod kuratelou Bruselu, které by fakticky znamenalo odevzdání už zcela veškerých ekonomických pák do rukou fiktivní unijní vlády, narazilo na odpor tam, kde by to bruselští vládci nejméně očekávali.
V Německu se zvedla významná vlna odporu, která vyústila v podání žaloby k ústavnímu soudu. Podepsalo ji více jak 2000 osob, mezi nimi i poslanci Bundestagu za AfD, významní ekonomové, právníci a další osobnosti veřejného života. Vzbouření bylo pro vládnoucí kruhy šokem. Podtitulek: Moloch zaskočen. Ještě větší šok přišel, když ústavní soud v Karlsruhe minulý týden rozhodl, že žaloba je oprávněná. Soud konstatoval, že bezedné nákupy státních dluhopisů zemí eurozóny, zvláště Itálie, Španělska a Francie, jimiž se Evropská centrální banka snaží zachránit totálně zadluženou eurozónu, jsou v rozporu s německou ústavou. Podle soudců ústavního soudu tyto nákupy totiž neschválila německá vláda ani parlament. Německá centrální banka proto musí nákupy dluhopisů v rámci programu ECB do 3 měsíců přerušit. Navíc by německá centrální banka měla prodat již skoupené dluhopisy. Soudci tak svým rozhodnutím rozmetali celou lživou konstrukci, kterou se Evropská komise snaží postupně uchvátit co nejvíce ekonomických i politických pravomocí a fakticky tak ovládnout evropské státy pomocí nevolených úředníků z komírajícího evropského superstátu. Rozhodnutí o tom, že ECB porušila unijní smlouvy, konkrétně zákaz přímé rozpočtové podpory členských zemí eurozóny a princip proporcionality, a zasáhla tak do národních kompetencí a suverenity, které mají členské země v rozpočtových záležitostech, je vpravdě přelomové a může znamenat vážné komplikace při centralizaci bruselské moci. Nadnárodní bankovní kruhy, které tvoří jednu z převodových pák při budování evropského superstátu, byly rozhodnutím z Karlsruhe nepříjemně překvapeny. ECB bere na vědomí rozsudek německého spolkového ústavního soudu týkající se programu nákupů ve veřejném sektoru, uvedli bankéři v prohlášení zveřejněném po mimořádném zasedání Rady guvernérů. Podtitulek: Jasný signál. Moloch se však nevzdává, neboť bojuje o život. Jakékoliv zpochybnění v uvozovkách vedoucí úlohy strany totiž znamená pád celého systému a v tomto případě je ohrožen samotný princip eurodiktatury. Evropská komise proto v reakci na verdikt soudu prohlásila, že zákony EU jsou nadřazeny německé ústavě a že rozhodnutí soudního dvora EU jsou závazná i pro německý ústavní soud. Fakticky to znamená, že Evropská unie nerespektuje rozhodnutí soudu, a to dokonce ústavního. Kolikrát jsme slyšeli z pražské kavárny prodloužené ruky Bruselu u nás, že rozhodnutí soudu, natož pak ústavního, jsou posvátná, že nikdo nemá právo je kritizovat a každý, kdo tak činí, podkopává základní demokratické principy. A nyní, když se to nehodí, tak všechny tyto fráze najednou neplatí. Je to jasný obrázek jejich smyšleného, liberálně demokratického, lživého příběhu. Vzpoura v srdci říše bude mít však bez ohledu na to, jak nakonec skončí, pro bruselskou administrativu nepříjemné důsledky. Německý ústavní soud jasně řekl, že není vázán rozhodnutím soudního dvora EU a musí situaci přezkoumat sám v rámci svých pravomocí. To je zásadní sdělení, které ruší zaklínadlo, jimiž jsme byli i my drženi
nebo jímž jsme byli i my drženi celá léta v šachu. Však také v Bruselu vypukla nevídaná panika. Myši v labyrintu pobíhají sem a tam a nikdo neví, jak rozpad impéria zastavit. Rozhodnutí soudu může podle unijních politiků podkopat klíčové evropské instituce. ECB je nezávislá instituce. Její nezávislost je základem unijní měnové politiky, napsal v reakci na situaci eurokomisař pro hospodářství Paolo Gentiloni. Podle španělského europoslance Luise Garikána rozsudek německého ústavního soudu v uvozovkách fatálně oslabuje jak ECB, tak i soudní dvůr EU. V sázce je budoucnost Evropy a Německo neví, zda ho to zajímá. Je to jednoduché, EU nepřežije, pokud to Německo nebude chtít, uvedl europoslanec. Rozhodnutí německého ústavního soudu mělo bezprostředně negativní dopad na kurz eura a na ceny evropských dluhopisů. Podtitulek: Absurdní drama. Evropská unie se díky epidemii koronaviru dostala do kleští. Z jedné strany nastupující recese a dluhová krize, která ohrožuje samotné základy v uvozovkách politické měny euro. Z další strany vidíme stále sebevědomější jednání Polska a Maďarska, které EU žaluje u Evropského soudu mimo jiné za podkopávání demokracie a pohrdání soudní mocí. Do této šlamastiky pak přijde rozhodnutí o zpochybnění práva Evropské centrální banky nakupovat dluhopisy bezrozměrným v uvozovkách tištěním ničím nekrytých peněz, což zásadním způsobem zkomplikuje úsilí banky udržet ekonomiku eurozóny v provozu. Ještě závažnějším důsledkem je rozpad celého dosavadního právního rámce EU, která v těchto chvílích prochází v podstatě ústavní krizí. Předseda německého Bundestagu a bývalý ministr financí Wolfgang Schäuble se strachuje, že rozhodnutí z Karlsruhe připraví celou EU o právní autoritu. Německý ústavní soud v Karlsruhe se tak ze své pozice poprvé v historii postavil Evropskému soudnímu dvoru v Lucemburku, který v minulosti dal ECB zelenou. Jsme tedy svědky zásadního střetu o to, kde končí a začíná suverenita Německa, rozhodující země bruselského projektu. O suverenitě ostatních členských států EU nelze mluvit už dávno. Polský premiér Mateusz Morawiecki označil rozsudek z Karlsruhe jako v uvozovkách jeden z nejdůležitějších rozsudků v historii EU, protože připomněl, že jsou to členské státy, kdo rozhodují, co smějí instituce Evropské unie dělat, nikoli naopak. Význam situace je podtržen zmatkem v Bruselu, který v těchto dnech stále častěji připomíná Moskvu před pádem berlínské zdi. Z tamního politbyra stále častěji zaznívají výzvy k silovému řešení, neboť Evropská komise nemůže podle bruselských silovčiků svému blížícímu se faktickému rozpadu jen nečinně přihlížet. Její předsedkyně, Němka Ursula von der Leyenová, nyní hrozí žalobou proti Německu kvůli rozsudku jeho ústavního soudu. Předpokládá se, že kancléřka Merklová nakonec svůj vlastní ústavní soud v uvozovkách umravní. Pokud se tak stane, má milion chvilek příležitost bránit nezávislost soudů tažením do Německa a požadováním demise soudružky kancléřky. Podobnou pitomost totiž od samotných Němců nelze očekávat. Větší absurditu by nevymyslel snad ani Václav Havel. Tak opět
pokud všechno půjde tak, jak to jít má, tak Evropská unie se rozpadne, musí se rozpadnout. Otázkou je, co bude potom. Pokud by to šlo podle původních plánů globálního parazita alias prediktora, tak by na území V4 plus dalších států vzniklo Rakousko-Uhersko 2, kde, jak vidíme, už je dopředu pro nás připravována krásně role absolutních otroků, protože jsme neustále více a více okrádáni. No a na území dalších států bývalé, tedy Evropské unie, by potom vznikl Evropský islámský chalífát. Takové byly původní plány. Nicméně ta situace je rozehraná v mnoha směrech a Německo i další západní státy západní Evropy, stejně tak jako samozřejmě i my a střední a východní Evropa, máme nebo budeme mít, doufejme, možnost volby. Pokud se týká západní Evropy, tak se přímo nabízí spolupráce Ruska a Německa a dalších států Evropy, západní Evropy. Viděli jsme zbližování Ruské federace například s Itálií, no a nyní to zbližování se stále utužuje i co se týká Německa, především prostřednictvím severního proudu 2. Tady musíme velmi držet palce, aby se jej podařilo dokončit a aby se tam ještě něco nestalo, například nějaká diverze, která by znemožnila nebo by pozastavila dokončení tohoto projektu, což je samozřejmě žádoucí především pro americké státní elity alias bažiny, ale vlastně i pro globálního parazita, protože ani jedna z těchto struktur není z pochopitelných důvodů nadšená z toho, že by Ruská federace a Německo, potažmo celá Evropa, měly spolupracovat. Ale to je to, oč se teď hraje, oč se teď tak úporně bojuje. Buď svět pojede stále ve stejných kolejích biblického projektu davoelitářství, kdy ultratenká skupina lidí bude ovládat ten zbytek, a protože zdroje se už velice stenčily a planeta je na pokraji ekologické katastrofy, tak je jasné, že lidem budou ty zdroje stále více odpírány a bude docházet nejen k rozumnému snižování spotřeby, ale může to být snižování spotřeby opravdu i drastické, pokud bychom se dál pohybovali v tom davoelitářském systému. No a nebo se půjde cestou, oni tomu říkají ruský projekt, ale já bych to spíš nazvala lidského projektu, kdy státy vytvoří takzvaný blok, nikoli konglomerát, ale blok, a budou mezi sebou spolupracovat ku prospěchu všech. Pokvete spolupráce, lidskost, spravedlnost, vzájemnost, vzájemná pomoc a podobně. Přiznám se, že v této souvislosti mám trochu obavy, aby globální parazit se nakonec ještě nerozhodlo znovu spojit s těmi americkými státními elitami, protože mu musí být jasné, že Rusko učinilo ohromný krok kupředu v rámci výstavby lidské společnosti. Ale vzhledem k tomu, že taková varianta, a to si dobře globalisté uvědomují, by znamenala prakticky zničení planety Země v nějakém časovém horizontu, protože americké státní elity, které ještě nestačily zlikvidovat úplně všechny zdroje, tak ale jsou v tom velmi efektivní. Což globální prediktor ví a ví, že společně s civilizací by zahynul i on v případě pokračování Pax
Amerikána. Ještě k tomu ruskému světu, nebo jak já říkám, lidskému světu, je to totéž, ale myslím si, že pro mnoho lidí je přijatelnější i více zřejmé, oč se jedná, když řekneme lidský svět ve smyslu lidskosti a morálky a podobně jako základních hodnot takového světa, tak jsem si teď vzpomněla, jak kdysi náš pan prezident Miloš Zeman řekl, že jednou Evropská unie vstoupí do Ruska. Doufám, že si to pamatuji dobře, že jsem to neskomolila. Tak ono to tehdy znělo jako vtip, ale ve skutečnosti by to neznamenalo nic jiného, než že evropské země a Ruská federace spolu začnou spolupracovat na bázi toho blokového schématu, jak už jsem o tom mnohokrát hovořila a jak jsme to studovali i v koncepci sociální bezpečnosti, rozdíl mezi konglomerátem a blokem. No a teď se podíváme na hlavní zprávy, kde dnes vyšel článeček, který potvrzuje to, o čem také často hovoříme, a sice, že Maďarsko stále upevňuje svou suverenitu, stále má jistější a jistější postavení, což svědčí o tom, že zřejmě má hrát do budoucna velice důležitou roli. Starejte se o svoje vlastní záležitosti. Maďarsko si zavolalo na kobereček velvyslance z 5 zemí. Maďarsko obvinilo v pondělí 5 skandinávských zemí ze šíření falešných zpráv. Nad mimořádnými pravomocemi udělenými premiérovi Viktorovi Orbánovi z důvodu pandemie koronaviru. Zákon přijatý 30. března umožnil z důvodu koronaviru Orbánovi vládnout pomocí dekretů, a to bez stanoveného časového limitu. Kritici tvrdí, že dává Orbánovi bezprecedentní autoritativní moc. Významní zákonodárci Evropské unie vznesli v souvislosti s důsledky nového zákona v členském státě EU obavy. Neurčitý a nekontrolovaný výjimečný stav nemůže zaručit dodržování základních zásad demokracie, uvedla generální tajemnice Rady Evropy Maria Pejčinovič-Buričová. 5 severoevropských ministrů zahraničních věcí v dopise ze 6. května napsalo, že též sdílejí obavy, které předložila Buričová. I v nouzové situaci musí zákon zvítězit, napsali ministři zahraničních věcí. Ministr zahraničních věcí Peter Charto si teď předvolal velvyslance 5 zemí k připomínkám, které předložili ke kontroverznímu zákonu. Charto řekl, že Maďarsko nemá zájem o žádnou žalostnou pokryteckou starostlivost z Islandu, Dánska, Norska, Finska a Švédska. Všimněte si, jak skutečně suverénně začínají představitelé Maďarska jednat. To proto, že je jim umožněno a dovoleno svou státnost a suverenitu neustále posilovat, zatímco u nás to jde opačným směrem. Tento týden nepřešel bez toho, aby mezinárodní liberální mainstream nepřestal pokračovat v šíření falešných zpráv, uvedl Charto ve vyhlášení zveřejněném na Facebooku pozdě v neděli. Ministr vyzval dále severoevropské země, aby se starali o svoje vlastní záležitosti. Viktor Orbán leží už od svého zvolení v roce 2010 v Bruselu v žaludku. V březnu maďarský premiér řekl Evropské unii, že nemá neomezené pravomoci a parlament, ve kterém má jeho strana Fidesz 2/3 křesel, může zákon kdykoliv odvolat. Pokud nám nemůžete pomoct v současné krizi, prosím, alespoň nebraňte obranému úsilí, napsal minulý týden Buričové.
O maďarském právním státu se teď bude diskutovat na půdě Evropského parlamentu. Evropská lidová strana, středopravá strana, patří k těm stranám, které tuto diskuzi podporují. Jejich vůdce Donald Tusk vyzval k vyloučení Fideše ze skupiny. Takže přátelé, jinými slovy, rozpad Evropské unie v přímém přenosu. Alespoň si to myslím. Článek napsala Andrea Lopatková. No a poslední zpráva je od nás ze Sputnik News. Fiala odhalil, co stojí za pokusem kriminalizace pietní akce nočních vlků. Ve hře je majetek sudetských Němců. V pátek proběhlo shromáždění nočních vlků na Olšanských hřbitovech v Praze. Na akci dorazila zhruba stovka českých motorkářů a fanoušků, kteří ale podle tvrzení svědků nedodržovali vládní nařízení. Věcí se tak začala zabývat policie. Politik za SPD Radim Fiala se však pokusil přijít na kloub tomu, co doopravdy stojí za kriminalizací pietní akce. Na páteční akci kvůli koronaviru nedorazili samotní ruští motorkáři. I tak se však na shromáždění sešlo dostatek lidí a zúčastnili se jí například i známé osobnosti jako poslanec Jaroslav Foldyna. Nicméně pietu konanou u příležitosti konce války na pražském Vítkově ale nyní doprovázela velká omezení. Podle informací se pietní pokládání věnců muselo obejít bez účasti pamětníků a diváků a politici přijížděli a odjížděli na Vítkov jednotlivě. Na Olšanech se pak desítky lidí shromáždili ještě před pátečním polednem, a to u brány hřbitova v ulici U nákladového nádraží. Lidé účastnící se akce se pak společně vydali na hřbitov. Na místě byla přítomna více než stovka lidí. Problémem však bylo, že přítomní nedodržovali rozestupy ani nařízení vlády o shromažďování maximálně 10 osob. Na Twitteru na tento fakt upozornil ku příkladu poslanec Jan Bartošek za KDU-ČSL. Podtitulek Věc řeší policie. Policie ČR, to číst nebudeme, přečteme si reakci Radima Fialy. Dění kolem pietní akce nyní okomentoval politik za SPD Radim Fiala. Ten si stojí za tím, že to, jakou má věc do hru, je jen součást kampaně. Pokus kriminalizovat pietní akci českých motorkářů k výročí osvobození naší země je součást kampaně, která má znehodnocovat oběti Rudé armády. Hnutí SPD považuje pokus kriminalizovat pietní akci českých motorkářů za podlé udavačství. Napsal úvodem a zmínil, že se akce zúčastnil i poslanec daného poslaneckého klubu Jaroslav Foldyna. V další části svého příspěvku pak Fiala uvedl, co je hlavním cílem této kampaně a o co vlastně jde. Jde o součást kampaně, která má znehodnocovat oběti Rudé armády a zastrašovat každého, kdo odmítá koncepci přepisování dějin. Jde o pokus o zásadní revizi postoje v průběhu a výsledkům druhé světové války. Možným cílem je otevření cesty k restitucím majetku sudetských Němců a k definitivní ztrátě možnosti vymáhat válečné reparace po Německu, myslí si. No a tomu by nasvědčovalo i to znovu oživování zemského zřízení, tak jak jsme o tom hovořili včera v Dynamitu, a sice, že se na několika místech, kde se stýká Morava a Čechy, nebo někdo by řekl dělí, my říkáme stýká, takže byly označeny dělící čáry a kde jsou Čechy a kde je Morava, čili opět se tady zřejmě šikují ti a spojují, kteří by chtěli naši zemi roztrhat na kusy a
rozebrat si ji jako divá zvěř. Doufejme, že se nám podaří tomuto zabránit, což je ale bohužel dosti závislé na tom, jak se lidově řečeno utřese ta situace ve světě na těch nejvyšších místech. Vážení a milí přátelé, já vám nyní již děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer a předávám vysílání do studia Beta. Mějte se moc hezky.